dělí pohopových 42 setin vteřiny. To znamená, že ten závod bude nesmírně vyrovnaný a v podstatě může snad kromě té dvojice Petrušenko-Gietia z první a druhé dráhy může vyhrát kdokoliv z té šestky zbývajících. Na co si dává režie velký pozor, to jsou časy jednotlivých závodů. A jestliže čtvrtka dorostenců má být odstartována v 19 hodin a 25 minut místního času, tedy v 17.25 našeho času, tak to znamená, že máme ještě dvě minutky a tak to tam prochází kameraman a znovu nabízí, patrně nabízí záběry na závodníky. Teď je přerušena na dlouhé minuty výška, protože si nedovolili rozhodčí nechat závodníky ve výšce rozbíhat se v tom sektoru, který vlastně bezprostředně komunikuje se startovním prostorem čtvrtkařů, ale protože teď tady probíhá dlouhé představování místním hlasatelem, tak se výška přerušila. Tak ještě jednou od vnitřní dráhy. Petrušenko, Lotyšsko, Gietia, Itálie, Korkmaz, Turecko, Pislaru, Rumunsko, nejrychlejší muž Evropy letos, Zubko, Bělorusko, Vandenberg, Belgie, Greetrex, Velká Británie a Severní Jirsko, druhý muž evropského pořadí, to je ten, který si teď teprve dává prsty na startovní čáru v sedmé dráze, Asakur, Belgie v dráze osmé. Mark Richardson běžel, no to už je let, 8.20 v Sudbury, čas 46.43. Pislaru je o 8 desetin pomalejší. Rumun nezačíná zrovna nejrychleji, to Korkman z Turecka se k němu blíží velmi nebezpečně. Ale čtvrtka je velmi, velmi choulostivá záležitost a když jsme slyšeli Pavela Berana mluvit o tom, že jsou až 6-metrové poryvy větru, tak to může sehrát svoji velikánskou roli. Výborně tam běží Sven Vandenberg z Belgie, který půjde první do cílové roviny, ale už se k němu dotahuje Ihor Zubko z Běloruska a začíná pracovat Pislaru z Rumunska a Zubko, Bělorus Zubko si běží pro titul mistra Evropy. Na druhém místě Pislaru, na třetím Korkmaz. Takové bylo pořadí. Takže Ihor Zubko, třetí muž evropských tabulek za 47.53, nechal za sebou jak Greetrexe z Velké Británie, tak vedoucího muže letošních tabulek Rumuna Pislaru, který skončil druhý, Turek třetí. Čtvrtý byl Sakur z Belgie, pátý Vandenberg, další Belgičan, který to měl na začátku cílové roviny rozjeté na medaily. No, i takovéhle překvapení se mohou dít. Pro Bělorusko je zásluhou Zubkova po třech stříbrných medailích první zlato. Rumunsko tady zásluhou Pislaru. Získává první stříbrnou po dvou zlatech a dvou bronzech. No a Turek Maxim Korkmaz, Zubko 47.16 a jde do čela letošních evropských tabulek. 47.69. Sakur potom osobní rekord 47.71. O dvě setiny mu utekla medaile. Takže turecká bronzová medaile je první v pořadí. Turci mají jedno zlato, dvě stříbra a jeden bronz. No a budeme čekat, jestli se podíváme třeba na kouli dorostenek a nebo výšku dorostenců.
co by nás mohlo čekat. Protože do startu 15-stovky dorostenců ještě zbývá asi 13 minut a do finále 200-stovky 28. Finále 200-stovky dorostenek a dorostenci poběží o 10 minut později.